A je to Jo, vlastně Frizzy proti Silverovi. Zase, jestli se nepletu, tak Frizzy je taky v Esuba Academy, stejně jako Silver. PvT na Shatter Temple. Já si načtu replay. Shatter Temple to je mapa z mapu, co se týká 1v1 ladderu. Takže pro všechny, víceméně pokud nehrajete turnaje samozřejmě. Po novém patchi, buď je to poslední nebo předposlední, tak vlastně už nemůžou být close pozice. Co jako Protossovi, co ti to říká vlastně, když hraješ proti Terranovi? tady na Shatter Temple, pokud jste hráli jako pro to z PvT ještě před tím patchem, než se vlastně ty close pozice vymazaly, tak pokud se vám Terran spavnul na close pozicí, tak jste mohli na 99% očekávat, že to bude 1-1-1, protože na těchto pozicích Terran vyjde ze své báze a za 10 vteřiny u vaší báze. To znamená, tady to prostě bylo nebránitelné. V podstatě tady, pokud Terran neudělal chybu, tak to nemohl prohrát, protože on v podstatě sížnul tanky, já nevím, Goldu. 5 vteřin po tom, co vyšel a byl už u vaší báze, prostě pomalu dostřelen, to bylo... Tady to je ještě kratší zdá, než na třeba Steps of War, nebo na těch mapách, které už byly dávno vyřazený a jsem strašně rád, že to Blizzard odstranil tuhle tu pozici, protože to bylo prostě nehratelné proti Terranovi tady na této mapě. Teďka už, jak se můžete spavnout na Close Air nebo na Cross pozicích, tak je to mnoho lepší. Tady ta mapa je velice pěkná, je tady několik expanzí, které si můžete brát. A jako proto bych tady na této mapě pravděpodobně volil Vanguard Expu nebo případně nějakou 3-gate expu třeba s agresí, nebo tady se dají třeba zahrát i DTčka, ale určitě ta Vanguard Expa je klasika, která se tady dá zahrát a dá se ubránit. Takže můžeme pustit replay? Jem. Tak jdeme na to a jak už si říkal, proti Terranovi 12-kový, respektive 13-kový scout a už se to taky nakousl, jaký build zvolit, jestli 1-gate expu, 3-gate expu, na čem to záleží? Přece jenom říká se i ty DTčka zahrát, na čem to záleží? Záleží to na scoutu nebo na tom, jak se zrovna cítíš, co chceš zahrát? Tady ty pozice vlastně se můžete spawnout pouze na dvou, a to teda close era nebo cross pozice. To znamená, tady ten spawn, vzdálenost na zemi je poměrně podobná, přestože ta cross pozice je o něco dál. Tady když se spawnete na cross pozici, tak je to o trošičku dál, než když jste na close air. To znamená, malinko to ovlivňuje. Ale asi je dobré si zvolit, tady byl tuž vlastně na začátku, a tady toho asi moc neuvidíte. Můžete pouze scoutovat, jestli soupeř jde klasickou expo nějakou, jestli jde Banrax do expanze, bez gasu s gasem, jestli jde Techlap nebo Turax do expanze, anebo jestli jde 1-1-1, které už teda na této mapě není tak oblíbené, protože z těchto pozic třeba je to hodně daleko a jako proto to můžete ubránit relativně jednoduše, pokud to zahrajete dobře. Takže tady jako proto já bych si zvolil právě 1-1, teda já bych si zvolil Vanguard expo asi a i ty DTčka se dají zahrát, ale ty DTčka musíte zahrát proti nějaké expanzi nebo proti Turaxu. Nesmíte hrát proti 1-1-1, protože to se hraje strašně špatně, protože soupeř má hnedka Ravena a ty DTčka nevyužijete a potom hlavně se nemáte čím bránit, protože nemáte ty Immortaly, kteří vyničili ty tanky a strašně špatně se proti tomu brání, že jdete DTčka. Takže tady asi nejlepší je ta Vanguard Expa s tím, že prostě jste safe proti tak nějak všemu. A jenom proti Turaxu musíte se bránit hodně efektivně, aby se to ubránili. Teďka už Frizzy naskautoval svého teranského protihráče. Zabral si první gas a uvidíme, jak se bude ubírat dál. Přece jenom teďka nám to hodně napoví. Vypadá to, že šetří na Cyber, takže stále může to být ta Vanguard Expa. Teďka vlastně on tam viděl jeden gas, myslím, že se byl podívat i na ten druhý, jestli tam náhodou není. A vrací se zpátky s tou probou. Je to dobře, nebo by měl nechat třeba v té základně? Tady jsou dvě možnosti, jak tady určitě vracení se zpátky s probou, to jako asi ne. On půjde asi jenom k té salnaze tady na prostředek, ale já si myslím, že tohle je čas, kdy můžete využít dva typy skautování. Buď to se můžete snažit proniknout s tou první probou po první mariňákovi do báze, což když by udělal, tak v tuhle chvilku by vlastně viděl, že tam se nestaví v Braxu ani mariňák, a viděl by možná dokonce i tu faktorku, kterou pokládá Silvertý. Nicméně také scoutovat druhým způsobem. A už jenom to, že byste vyjeli nahoru a viděli byste ty dva supply depoty, které tam jsou takhle postavené, by vám řeklo, že to není žádný typ expanze, nebo pravděpodobně to nebude žádná agresivní expanze, protože žádný Terran by nestavil supply depoty takhle, když by šel Turax. Určitě by dokonce ani neměl takhle rychlý druhý supply depot, takže tam byste viděli aspoň, že to není Turax.
Oba Frejzy teďka úplně zbytečně ztrácí tu probu, to si myslím, že jako skautovat takhle dlouho po prvním mariňáku je jasné, že tam druhý mariňák už bude. A v tuhle chvilku nemohl naskautovat nic s tou probou, jenom tím, že je tam druhý mariňák a to je jediný, co mu to řeklo, že tam vlastně nebyl hnedka ten chlap, že tam nebude Marauder. A hlavně, když ten zel došel 5 vteřin po té probě. Je pěkný, že tady vyslal toho Zelota, ale aspoň neskautoval ten bunkr a to mu říká strašně moc, když jako proto takhle neskautujete bunkr, tak opravdu na nějakých 80-90% to bude nějaký tech. Určitě to nebude nějaká Vanguard Expa, tady na té mapě, zejména potom, co se Silvertý tak nějak skautnul, on sice skautnul, že se staví druhý gas, nicméně stále tam má to S3víčko a mohl si skautnout, jestli je tam Expa nebo ne, tak určitě tady, potom co teda postaví takhle ten bunker, tak nebude následovat žádná rychlá expanze, to jako určitě ne, nebo nějaká agrese dokonce. Jediné, co tak nějak Silvertý může jít, je nějaký tech, to znamená Blue Flame Helion Drop, nebo nějaké venčí kloukované, nebo třeba i jedné, které právě asi uvidíme. A tady právě Frizi vůbec se mi nelíbilo, že on přidal dva gasy a teprve pak šel do expanze. To je hodně neefektivní build pro Protose. To už radši je lepší 3-gate expa, kdy vlastně můžete tak nějak založit agresi na vašeho soupeře a mezi tím se expandovat. Ale to, co šel on, tak ten druhý gas vlastně nevyužívá, protože teďka má stále 300 gasů, které prostě nevyužije. A teprve až teďka, co se mu dostaví ty webgaty, tak navorkuje spoustu sentry, ale on viděl, že vlastně soupeř má bunkry nahoře a ty sentry jsou na nic proti jedné jedné. Tam prostě chcete mít jednu, dvě, tři maximálně na Guardian Shieldy a Power Force Shieldu, ale pokud máte velký počet sentry, tak ty jsou úplně useless proti jedné jedné. Takže jako líbí se mi ta myšlenka rychlé expanze, ale nelíbil se mi ten gas. Ten jako druhý gas je zbytečný tady. On teďka využívá to na blokování sentry, už jich má dokonce pět. A nechává teďka v mineraleně v main. No, on viděl vlastně, naskoutoval si ten bunkr, takže očekává, že tam buď to může přijít ten Blue Flame Helion Drop, nebo že tam přiletí benchí. Vlastně v druhý mineraleně má jenom jednoho stalkera, tam bych určitě ještě přidal jednoho stalkera aspoň. Dokonce ten stalker, kterého tam má, je hodně zraněn, takže kdyby tam přiletěla jedna benchí, tak ho snajpne hodně rychle. Tam okamžitě bych warpnul teďka jednoho, dva stalkera vlastně sem. Má velice dobrý kontrol nad středem mapy, to se mi líbí, ten zlot je tam velice pěkný. A v tuhle chvilku Frazy tak nějak je safe, nicméně musí očekávat a už vidí dokonce tu benchy. Takže v tuhle chvilku, když se mu podaří ubránit tu benchy bez nějaké větší ztráty, v podstatě se mu vyrábí observer, kterého bude mít velice rychle. Teďka je důležité nestratit žádnou tu sentry, když už je vyrobíte, tak je chcete prostě nestratit. Teďka ztratí jednu, což v podstatě je hodně velká ztráta pro Protose, ale díky tomu, že jich má tolik, tak to v tom jedné poši nebude hrát žádnou roli. On je stejně ztratí velice pravděpodobně jedním nebo dvěma výstřelami z siege tanků, takže tady to, že ztratil tu jednu sentry, tak proti tomuhle tomu buildu to nevadí, ale pokud prostě byste nechcete nikdy ztrácet sentry úplně zbytečně. On teďka už observerem viděl, že vlastně soupeř má Ravena, že tam jde jedna jedna jedna, už to krásně viděl. Přidává další gateway, což chcete mít 4 gateway. Ale tady je přesně ta špatná věc, kterou on má. On má prostě hodně sentry a nemá tak nějak pozemní armádu, kterou by to mohl doplnit. Teprve teďka začíná produkci Immortalů, které už vlastně mohl mít o trochu dříve. A kdyby teďka neměl 5 sentry, ale měl by ty sentry jenom 2, měl by o pár jednotek navíc na zemi nějaké zeloty a stolky, tak může mnohem lépe bránit ten nadcházející push. A navíc k tomu ještě teda přidal pozdě tu čtvrtou gateway, ta má přijít mnohem dříve, když váš super jde takhle bunkr na rampě, tak tu čtvrtou gateway využijete vždy dříve, protože i kdyby on nešel to jedna jedna jedna, tak ji můžete využít na to, abyste pušli. Tahle ztráta dvou stolků je kritická v tuto chvilku, to prostě nemůžete ztratit takhle zbytečně dva stolky na move, to si nemůžete dovolit. Chápu tady, že chce jít dopředu a tak nějak zbrzdit. Delaynout, no, zbrzdit ten push. Což asi je dobrý, ale nesmí nic ztratit, nesmí, jako může se dovolit hodit pár force fieldů, teďka má těch sentry hodně, takže třeba bych hodil pár force fieldů, abych to zpomalil určitě. Snaží se vyrobit hodně Immortalů, teďka úplně zbytečný útok, tady absolutně to nemá smysl, tady je úplně vepředu, má jednoho Immortala, který ani netargetuje ty siege tanky až teprve teď. On ztratil všechny zloty, ztratil jednu sentry, a co zabil, byl jeden siege tank a pár maniňáků a to je všechno. Tuhle chvilku to bylo absolutně zbytečná pozice pro něj útočit, to prostě si skoro prohrál hru, on teda jako bude mít šanci to ještě vyhrát zpátky, ale teďka třeba je dobrá situace, no, teďka už zase ne, už je tam jakoby dokonce měl na hold position tohle, což jako nechcete mít. Ale ty force fieldy byly velice pěkné, ty Immortalové teďka můžou targetovat ty siege tanky a jakmile zničí ty siege tanky, tak se okamžitě stáhnou. On se nestahuje, on ztratí ty dva Immortaly zbytečně.
To je obrovská chyba. Chcete zničit siege tanky a stáhnout se a navorpovat stalkery v ten moment. Jakmile máte stalkery proti mariňákům a benchí, tak je to dobré, ale když tam jsou siege tanky, tak ty stalkery nejsou tak silné. A je teďka, když už jsem v takové pozici, je dobrý držet toho teranského prodíráče na té expě? Asi já bych stáhnul ty proby zpátky, abych je teda nestratil a snažil bych se pomocí těch stalkerů mikrovat vlastně tu armádu soupeře, protože mám větší range než ty mariňáci a snažil bych se prostě zabít tu armádu. Teďka bych teda targetoval s těmi stalky tu benchy, on to nedělá. On tu mohl zabít s dobrým mikrem. Už se podíváme na těžiče, tak má stále víc, což je velice dobře. On teďka, když silvrtý, se to je hodně dopředu. Tuhle pozici ještě stále neprohrál Frazy. On má teďka jednoho Immortala, který je velice dobrý, staví druhého Immortala. A v tuhle chvilku, co on chce udělat, warpovat jenom zeloty. Chce mít tak 3-4 stalkery na to, aby snipnul tu benchy, která tam stále ve vzduchu je. A potom chce mít 2-3 Immortaly. Uši, který bude následovat, tak nějak pořád nechce jít do žádného souboje v tuto chvíli. Stále čeká na Immortaly, je úplně zbytečný teďka jít do toho souboje. Samozřejmě staví se tam bunkry, ale ty bunkry, teďka on by s nima stejně nic neudělal, když by šel do puše, prostě by jenom ztratil jednotky, takže chce to mít tak nějak ty zeloty vzadu, ty centry, které tam navorpoval, jsou taky tak nějak jakž takž dobré, využije je na Guardian Shield, který je úžasný proti 1-1-1. Tohle z toho chvilku on vlastně vyrábí Warp Prismu, což je jedna z možností. Teďka ten push velice pěkně, to se mi líbilo, snajknul jeden si čtenk a stáhnul se. To je přesně důležité, to je přesně to, co chcete udělat. Nechcete jít do zbytečných soubojů, chcete snipovat, co můžete. Teď se pěkně snipuje to SVčko, který stavilo bunkr. A teďka pomocí té warpismy, kterou bude mít, tak loadnout jednoho Immortala vlastně ven. Ne, dva, to je moc. Chcete jednoho Immortala ven a jednoho poslat dopředu. Aby tankovali ty sičtanky vlastně ty střely. A teďka ty dva Immortalové, které půjdou zezadu, tak on nebude mít nic zepředu, co to bude tankovat. Teďka všechny ty siege tanky vlastně budou střílet do toho vepředu. Proti Immortalu střílí teprve až teď ty siege tanky vzadu. On všechno vepředu umírá, protože tam prostě nic netankovalo damage a ty tři bunkry už je prostě moc. Ale ten hlavní důvod, proč prohrál on tenhle ten push, byl ten útok vepředu, ten první. Ten byl absolutně zbytečný, protože útočil v momentě, kdy všechny tanky Silvera byly zasiegeované. Sice odforcealoval celou armádu mariňáků, nicméně to absolutně nemá smysl, protože on zatím má 3 siege tanky a všechno stejně střílí od něj, od Silvera. Takže to byla prostě špatná pozice pro něj a tam to chce, pokud už teda ty centry uděláte, tak forcefieldovat, ale forcefieldovat na to, abyste zpomalili soupeře, abyste si vyrobili co nejvíc Immortalů a vyrobili co nejvíc zelotů. A pokud už útočíte, tak je nejlepší útočit z více pozic. To znamená, tady by se mi strašně líbilo, kdyby měl jeden pylon takhle postavený na kraji té své horní plošiny a warpoval by tam dolů pár zelotů. Stačí 3-4 zeloty poslat je tak nějak rozděleně, aby nebyly u sebe, aby ty siege tanky nezabíjely najednou. Ale poslat je těsně před útokem, aby vlastně ty siege tanky střílely do nich a celou svou hlavní armádu prostě poslat zepředu. A pak vlastně ty tanky by měly cooldown a... Tak, ty neschytali by damage, ta hlavní armáda. Tak. A nebo pokud máte možnost třeba na mapě jako je Zelnaga Caverns zautočit z více pozic, už jako normálně logicky, tady třeba na Shatter Templu to nejde, protože prostě máte jeden vchod do expanze, ale třeba na Zelnaze to jde výborně, tak tam je úplně krásný, když jednoho Immortala a dva zeloty pošlete z jiné strany, Immortala vepředu, a pošlete ho tak nějak, já nevím, 5 vteřin před tím hlavním útokem, tak nějak, aby se to sešlo, tak když ty sičtanky začnou střílet do toho Immortala, tak to je tak obrovský prostě, tak obrovská změna v tom puši, protože všechny ty siege tanky, dejme tomu do toho Immortala vyletí 6 střel siege tanků třeba, ale to je 6 střel, který mohli zničit 6-7 zelotů ve vašem hlavním puši. A vy teda ani toho Immortala nestratíte, protože ty siege tanky, když do toho střílí, tak oni toho Immortala prostě nezabijou, protože by museli střelit tolikrát, aby ho zabili, tak ten Immortal zezadu začne targetovat ty siege tanky a to je úplná nádhera. Tady na této mapě to nejde tak dobře. Ale určitě třeba na Zelnaze to jde krásně a tam prostě, když pošlete jednoho Immortala a dva zeloty z jiné strany, trochu dříve, tak je to obrovská změna v tom puši. Takže Frazy to mohl klidně vyhrát. Určitě. Tady jako opravdu za prvý teda ta chyba byla ten push. Aha. Tak šel... Ztratil ty dva stalkery. Ztratil ty dva stalkery, to byla jedna věc. Druhá věc... Šel zbytečně do toho puše před svojí naturálkou, vlastně ty force fieldy, kdy byly zasiegované tanky a on do toho puše šel, tam ztratil prostě zbytečně asi 6-8 zelotů za pár mariňáků. A potom, když tady byl ten push vlastně u jeho báze, tak
co chcete tak nějak udělat, tak chcete nemít svoje